Ahoj, zde Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a právě si tady s Tomášem povídáme o dřevoobráběcích strojích a já si myslím, že by bylo škoda, aby jsme to nenatočili, protože ty myšlenky mohou pomoci mnoha mladým kutilům a vynálezcům. Takže to natočíme. Dobře, Vidláku, myslel jsem si, že to bude jenom pro tebe, ale ty jsi moc chytrý. Když to dokážeš předat zase těm ostatním, no, jedině dobře. Ale já jsem teď smí se kouřit v tvých videích? Pokud se jedná o kouření cigaret, tak milé děti, kouření škodí zdraví, to určitě víte. To ano. A tak kouříte na svou vlastní zodpovědnost. Ale o Tomášovi se říká, že kdyby nekouřil, tak by byl svatý a pravděpodobně už by v tomhle světě nebyl. Takže aby si se uzemnil, ty můžeš já kouřit zapálím, v mých videích. No. Protože všechny neřesti já jsem zahodil, alkohol, jo. Všechno jsem zahodil. Já už žiju jen tak, ředitel mi říká, ty kdyby si přestal kouřit, jak už by si měl zvatozář. Ano, tak já ano. Prostě kouřím. Jo, tak výjimečně. Nechci propagovat tabákový průmysl a výrobky, to na, ale já prostě kouřím celý život. Vidláku, protože víš, že mám dvoreček velký jako dlaň, ale celoživotně se připravuju na to, co tady teďko roste. Ano. Celoživotně se ano. Na to připravuju. Všude mám něco nastrkat. Já si myslím, že až to sundám z té půdičky, že budeš tak překvapený jednou. No. A toho se dožijem, Vidla. Jasně. Teda jsem si pořídil spodní frézu. Ne, že by tady byla důstojně uložená, ale řekni mi, kam bys jí dal ty, kam bys to dokázal ty uložit, na dvorečku jako dlaň. Do chaloupky se mi nevejde, ale krásný, starý, poctivý litinový stroj. Mm. No. To jsem musel prostě pořídit, jako bývalý truhlář taky, ano. Mám k tomu vztah, no, tak to tady jednou bude Vidláku někde všechno stát, takhle, ano. Takhle v řadě. Ano. No. A ukážu ti taky nějaký domáda, který, ukaž mi samodomopilku, který mě zbyly. Hele, my jsme tady už ve videu měli jednoho kutila vynálezce, který se chlubil cirkulárkou, kterou si vyrobil z mafla. Ano. A teď nám ukážeš, co ty jsi si vyrobil bez mafla. No, ono je to snadný pro toho člověka, když koupí mafla, tak je to hotový, nepotřebuje žádný řemeny, žádnou hřídel, je to celý hotový, dá to do stolečku a funguje mu to. Já schvaluju, že tohle lidi jako dělají, protože ano. Je to v podstatě geniální. No, ale já když slyším mafla a tyhle stroje, to je jako vysavač, to není stroj, v mých očích Vidláku, to není stroj. Tak jdem na to. To je opravdu, to je jako vysavač, to ne. No, vidíš. Třeba tady jsem vítal holem pilku, protože už jsem potřeboval řezat nějaký prkníka na šalu tady, že jo, a takový. Úplně jednoduchý, Vidláku, jako všechno, z místních zdrojů, všechno z nouzecnost, to, co kde najdu, z toho to prostě udělám. Moc si toho nenakreslím, prostě co najdu, to nějak nařežu, svařím, vemu komponenty, první motor, hřídel, to, aby se dostalo k sobě, jaký do toho chceš dostat průměr, kotouče, a tak musí být daleko hřídel od motoru. Od toho se odvíjí řemen, délka řemenu a jaký chceš otáčky. Spočítání převodu jim vysvětlovat nebudem, kolikrát se vejde menší do větší, tolikrát násobíš otáčky. To si nechte na někdy jindy. A řešíš řeznou rychlost, anebo ne? Řeším. Neudělal jsem žádnou pilku. Kotouček do 300 mm průměru, tak 4200 otáček. Aby to řezalo, musí se to točit. Hmm. Takže já dávám na tyhle ty malé pilky. Vidláku, tohle je 53. pila, kterou jsem vyrobil za svůj život, o co ty se opíráš. Mm. Jako kluk mě to moc bavilo a dřív bylo dostupný, že jo, schnilý dřevěný cirkulárky, éra jejich skončila, stabiláky, motory se vyhodily a zůstala u baráku stránku zčepovaná po dědečkovi dřevěná cirkulárka. Že jo, byla v tom hřídel, motor, někdy i použitelný vypínač. Mm. Tak to jsem vždycky sehnal. Poschál nějaký železo, neměl jsem flexu nic, pilku na železo, pilník, nařezal, svařil, nabarvil, roztočil, hotové. A takhle jsem rozdal kamarádům a jejich rodinám cirkulárky. Tak se podíváme na ty komponenty a zejména tedy na to, jak se to tam ten kotouč zdvihá. A Vidláku, je to strašně jednoduchý v podstatě. No. Tady to má nějaký zvyk, takže to píská je hrůza, ale stojí to furt venku.
teda asi nic dělat, tak to prostě. No, zase strčíš kotouček, do toho rázem z toho máš pracovní stůl. Neotupí se kotouč, nezničíš ho ničím, že jo, a máš pracovní stůl. No, tohle udělá voda, to udělá dešť. No, vlhkost. Ze zbytku jeklů jsem posvaril, ty nohy jsou navařovaný, neměl jsem ani tak dlouhý, aby to dalo tu nohu. Tady to má vyvrtaný takový díry vidláku, k tomu mám takový aparát, ten tábhle visí na zdi. Ten tam strčím, mám pro něj doběhnout, ukázat ti to. To víš, že jo, běž na sámování prkem, to je jasný. To úžasný. Je to nastavený na jekl 50 na 30. Genialita je vždycky v jednoduchosti. Takže jsem to udělal, nebo snažil jsem se udělat snadno odnímatelné. Takhle utáhnu zevnitř matkou, jo? Utáhnu zevnitř matku a jekl 50 na 30 do tohohle toho vleze. Ano. A já na něj nanejtuju nebo našroubuju kus prkna nebo překližku. No. A na to položím prkno nebo sámovaný. No. A jak mám dlouhý jekl, tak dlouhý osámuju pohodlně prkno. Nic nerýsuju, žádnou brnkačku, žádný pravítko, nic. Škoda, že ten jekl nemám u toho. Ten jsem nechal u Pepy ve řežině, když jsme mu tam sámovali prkno. Jasně. Ale funguje to. V podstatě si uděláš drážku ve stole. Takovýhle drážky na pravítka. Mám přines pravítka k tomu. Přines. To jsme teda nepřipraveni. A ty víš, kde jsou? Prostě tou výstavbou tady z nich takový chaos. A už se za to ani nestydím, protože já pochybuju, že kdo by tohle zorganizoval nějak. Nemít místo, mít moc věcí. Jak bys to udělal? Nevím. Já prostě to dělám. No, každý to děláme tak, jak se dá, že? Každopádně, důležité útulky podle mýho je zdvih, protože vyřežeš drážku, vyřízneš si falt, že jo? Jdem na zdvih, pojď. Důležité, každý pilce jsem udělal zdvih, akorát pilkám na palivový dříví, ne. Tohle to vidláku je asi číslo 53. Vyrobil jsem asi 53 takovýhle cirkulárek za ten život. A zase pro mě je to ze zbytku. No, tak ono to teda vrže. Mm-hmm. Je to léta tady na dešti, no, pod plachtou prostě. No. Zvyk je strašně jednoduchý. Ložisko v domečku na dvou čepek, aby se to mohlo naklápět. Jediný, co jsem jako udělal, tak je tady šroubek. Tady mladý kutila vynálezce má klíček, aby ten odkontroval. Je tam kontramatička. A tím šroubkem utáhnu tohleto zvedací kolečko o ten domeček. Protože to má nějaký vibrace a chvění a mohlo by se ti to povolovat a když řešíš drážku nebo falc, tak ten kotouč by ti mohl klesnout do. Ano. Tak to tímhle jako zaaretuju, aby to zůstalo. Ano. Když dělám pár kousků, tak ne. A když dělám něčeho víc, tak jo. A teď to zase odbrzdím, aby mě to příště, až jsem vlítnu, nezarazilo. Hned to dám do pořádku. A hned tam zase pověsím ten klíček, aby ho nikde nehledal. To byly ještě doby, když tady všechno fungovalo tak, jak má. Všechno bylo u ruky, u každého stroje bylo kladívko, smetáček, všechno. Manufakturu mi každý chválil, měl jsem jí moc pěknou. Hele, kameramane, pojď sem. Ono je to proti slunci, víš, tak proto jsem šla na druhou. Zabrat tady to, jak tady ten šroub vylejzá. No, jenom to otočilo, neuvoď se do hlavy tady o tu. Tady jak takhle to jde. Chceš točit? Tady je taková páka. Tady je to zase kivně uložený, nebo jak se to nazve. A celý tenhle ten motor s tím kotoučem to takhle zvedne trošku nahoru. Jasně. Ale je to hrozně jednoduché. Jo. Ale píská to strašně. Takže to je posun kotouče nahoru. Ano, ano, ano. No. A stranový posun a naklápění kotouče asi neřeší. Ne, neřeším. Málo kdy jsem to jako potřeboval, ano, abych to využil. A taky mám pilku malou s naklápěním, tu má půjčenou kluk. No, ale málo kdy. Já když potřebuji nějaký úhel, tak položím bajlák a u bajláku podložím laťku. A opřu to o laťku a oříznu to bez naklopení kotouče. Ano. Pak mám příčný pravítko, že když chceš zakrátit prkínko, tady jsem udělal dorazy jenom 95 a 40 stupňů. Ano. Protože to mezi tím si vždycky nastavím. Nemám žádný risky, jsem nenadělal. Jasně. Dal jsem stavěcí šroubky, takhle, šup, tohle je 45 a hraje to. I po těch letech to hraje. A tohle je 90 a prostě to hraje. Ano. No. A ještě co já dělám, tak
tady je, ono to není moc vidět, to zaprášený, ale tady je rýsovací jehlou škrábnutá drážka, kde je tahle strana kotouče. Aha. Takže já vezmu prkínko a udělám si na něj čárku odsud, abych se takhle blbě nenakláněl na ten kotouč, abych viděl, jestli říznu nebo neříznu, tak já to vidím tady. Pohodlně nastavím, vezmu prkínko, škoda, že nějaký nemám. Takhle, prkínko, ale vezmu fix, to je blbý, ale mám ho v kapse. Udělám si na něj čárku, že jo, udělám ji takhle z obou stran. No a normální člověk by to vzal a takhle by to tady nějak hledal, takhle by to tady nějak hledal. Vždycky stojím stranou od kotouče, kdyby něco vylítlo, aby mě to nefláklo. A já to dělám takhle a postavím to tady, podívám se vzadu na čárku a mám to. Dám hlavu na stranu, říznu a vím, že to tam je. Hotové. No co, bajváček na podelný oříznutí. Taky, všechno je prostě strašně jednoduchý. Všechno strašně jednoduchý. Sedačka ze Škodovky, ne? Pamatuješ, když jsi jezdil s milenkama ve Škodovce, měl si Škodovku a chtěl si sklopit sedačku, jak si točil zrovna takovýmhle kolečkem. No, recyklace materiálu, to je moje. No, a nastavíš nějakou šířku, že jo, a ořízneš, no. Měl jsem hezky takovej ten, jak je do ruky, víš, takhle, aby si se neříz, prkínko tlačil. Jo, ano. Ale to mi čuvička rozkousala. To leželo tady pod tím. Ano. To mi čuvička rozkousala. Jasně. A když řežu jedno, tak nic. A když jich řežu víc, tak tady dám takhle svěrku. Jo. Šup, když, aby se to nehlo. Ano. Ale jinak takhle v pár těch řezů. Jasně. To je pevný dost. Hrozně jednoduchý šif. Jo. No. Vypadá to hezky. A troufnul bys si na tom ještě něco uříznout? Poslední... Nebo je to jenom muzeální kousek číslo 53? Ne. Do poslední chvíle se to točilo, tak nevím, proč by se to nemělo točit. Jasně. No tak počkej, tak to zasíťujem. Zase do těch jejich 400 voltů, jo? No, dojí to do 400 voltů. Vidláku, já se tak těším, až tady bude krásný rozvaděč. Až bude všechno zapojený tak, jak má být. Až jo. Nebude tenhle ten chaos. Přesto bezpečnost nade vše, ale že to mám jištěný, ale že tam ten jističe, je sice starý. Ale mě, aby ti na to nepršelo. Ale ty máš vzdělání, ale číhni na to, nemohlo by to být v učilišti na nástěn, to jsem udělal jako kluk tohle. Jo. To je moc starý, to bylo tady v té dřevěný. To by mohlo být v muzeu. Jo. Tohle by mohlo být v muzeu bezpečnosti práce. To bylo tady v té schnilý dřevěný kůlničce, jsem tam udělal dědečkovi nějakou elektriku, aby tam měl. Jasně, zejména to krytí před deštěm, to je velkolepé. Nenapršelo mi do toho ještě. A deště tady máme taky dost velký. Jo. Tak myslíš, že zkusíme do toho říznout? Jo. Tak dobře. Já nevím. Tu optiku, bohužel. Musíš se s tím člověk smířit a naučit se s tím žít. Ale má to 194, tak z toho uřízneme třeba 190. Používám skládací metr. Truhlárně. Úžasná věc. Ještě mě se klepou ruce. Jo. A svinovací metr jsou s ním trable. Tohle je dřevěný, opřeš to. Hezky to drží. Skládací metr hodnotím jako velmi dobře. Jo. Velmi dobře. Tak, když je jeden řez, tak to tady nepřitahuji svěrkou. Kašlu na to. Prostě to pustím a vřízu. Když to vedeš s rozumem, tak ty vlastně tu sílu, kterou na to tlačíš, vyvineš někde tady. Na konci je to páka, že jo, tam s tím hne dítě, ale tady s tím nehneš ani ty. Uh-huh. No, tak to zkusím. Jo. Tak pozor. Ale ono to řeže. Jak to řeže, když si šáhneš na ten řez? Hezky. Jaký je to kvalitě? Je to dobrý. Jak to šlo úplně jemňoučce, jako krásně. Tak to je otáčkama. To je jenom otáčkama. Musí to mít otáčky, aby to řezalo. 4200. A když to bude mít víc, nevadí. Pak je problém, že ty pilky pískají. Jo. Dělá se na snížení hlučnosti planžeta s filcem. Ano. Jako se mazalo kladívkovačka v motorce, tak to samý a přišroubuje se to někam na konstrukci. Jasně. Svede to tu hlučnost pryč. Tak to zarovnáme. Když jsme to porovnali, protáhli, ořízli, tak to zarovnáme. Tak jo, tak pozor.
Já koukám tady dozadu, na tu drátku, vůbec se koukám tam dopředu. Takhle. A vím, že to tam prostě je. A to můžeme to lidsky. Tak to tady mám ještě z druhé strany. A je to hala. A ještě ti řeknu něco, když jsem dělal v truhlárně a klížel jsem si takhle spárovku, tak jsem si ji naklížel vždycky o kousek delší. No. Pak už je to jedno, jestli vemeš prkno 1,10 m nebo 90 cm. No. Vždycky jsem si udělal underhole nějaké naklínky, protože jsem dělal starý nábytek, tak bylo potřeba všechno vyklínovat. Ano. Říkám tomu třeba klínky do domácnosti. Podívej tady, nařezal jsem si klínky, abych vypodložil to bednění. Ano. Pak ti dám nějaký sebou domů. Já ho ukážu, jakože nekecáš, ale tady fakt jsou. Já to vím, takhle že, ten klínek už jako dlouhý. Takhle no, má 7 cm, já to vím, protože jsem je nedávno tady řezal. A já ti ukážu, jak je řežu, když už jsme se k tomu dostali, chceš? Jo. Tak dobře, tak pozor. Kousek kratší asi než bych chtěl, ale to nevadí. Ty máš klínkořez. Je to strašně jednoduchý. Prostě podle mýho genialita je v jednoduchosti. To si myslím já. Víš, jak je to přísloví, nebo jak se říká, nouze naučila Dalibora housti. Nějaký tý věživé, zavřeli ho tam, asi zlobil nebo co, a nouze naučila Dalibora housti, dali mu tam housle a on protože neměl co dělat, tak já bych to zkusil, asi myslím, že je to v pořádku. A ještě něco ukážu kutilům a vynálezcům, hladej. Kdo maže, ten jede vidláku, na všechno používám naftu, prostě naftu, je to tak. Problém je, když je tupej nástroj, ty to do toho musíš tlačit velkou silou, tření klade odpor, tak tím vznikají úrazy. Vždycky, nikdy za to nemůže stroj. Kotouč nemažeš? Kotouč nemažu. Proč? Ale taky se chladí, třeba modřín, když se řeže, tak se taky chladí. Škoda, že jsem ti nepůjčil s tím šoupnout na sucho a pak, aby si to sám vyzkoušel. Ale to nevadí, zkusíme s vámi uříznout klíč. A když se nám první nepodaří, nevadí, že nastavíme to. Tam záleží na tom, jaký ty chceš otupení toho klínku, na co je jako použité. Je to v podstatě strašně jednoduchý, že jo? Tady je vyřízej ten klínek, tady by si řezal větší a tady by si řezal odkudnější. No, tak to mám takový tři velikosti, který já používal. No, tak to přijeme. Musím dát si stěrku, aby to netáhlo tolik. Vidláku, a teď to bude fungovat dobře. Ale a truhárně já už jsem nedělal strašně let, takže jsem z toho taky vytáhl. Ale je to jako jízda na kole, na to se nezapomíná. No. Tady jde o ten princip, že jo. Je to jednoduchý, nikdo se neřízne. Takový klínek, je to třeba každou klínek. Já si bez klínku nedovedu život vůbec představit. No a myslím, že to by stačilo. Kdyby to stačilo na okna. Nepřibližuj se, když se to nedopeč. Jasně, jasně. A já bych chtěl zdůraznit jednu věc, co si mnoho lidí a i kutilů neuvědomuje, že vlastně klínek je jednoduchý stroj. Ano, ano. Je to nakloněná rovina, v podstatě je to závit. A dřevěnýma klínama vidláku neměli dynamit a trhali skálu. Jo. A dynamit je hodně starý. Ale dřevěnýma klínama takhle v kamenolomech zatloukli to do pukliny a ženský to polejvali vodou a ono to roztrhlo skálu.
No, že jo. Tak tohle to není jedno video o pilce, to je video dva v jednom. Jako. Vím. To je pilka plus klínky dohromady. Tome, ty dokážeš ten obsah tam tak naporcovat do toho, aby si všichni odnesli maximum. Naučil jsem se strašnou spoustu přípravků na pilku udělat. Myslím si, že pilka je základ truhlářský dílny prokutila. Když chce něco začít dělat, nehledat hoblovky, hned frézy a takový. Všechno se dá udělat ručně, ale pilka, ty vemeš špalík, jakýkoliv, sem položíš prkno místo tohohle toho, ten špalík sem na to přišroubuješ třeba vrutama a ořízneš ho. A už máš první rovinu. Otočíš ho, jako na katru, ořízneš, už máš druhou rovinu. Vyřadíš tohleto něco, nastavíš si nějaký, jaký požaduješ, přířez, takový rozměr, a ořízneš ty dvě zbylý strany. A máš krásně, když se ti pilka točí hezky, tak máš krásně ořízlý nějaký přířez, polotovar, a ten už si třeba oprášíš hoblíkem. Furt je důležitý mít do toho tu chuť. Jasně. Tak to je, jinak jasně. To není. Jo. No, tak že? Jo. No že jo. Ale já můžu si je vzít tyhle ty. Já ti dám lepší samozřejmě. Jo. Ne. Tak počkej. Na inspiraci. Počkej. Ha, inspiraci posílám. Podívej, já zaběhnu do té manufaktury, která je plná bordelu, ale vidláku, já mám prostě bíblí klínků pořád. Jo. Prosím, prosím. Ne, já si vím jenom čtyři, ale... Klidně si je, vem všechny, já si nařežu jiný. Jako mladý kutila vynálezce. Ne, vemu, hele, vemu si dva. A dva mimo pro svou dívku, kdyby potřebovala něco. No, to jsou to klínky do domácnosti. Jistě se někde tak. Něco hele, kejve. Ale já si myslím, že to je díra na trhu, tyhle ty klínky do domácnosti. Ale ano. To ještě asi více moc ale, kutí ale, nemá. Ale ano, ano. Jo, věřím tomu, že kdyby přišla paníčka někam do krámu, ano. Který se doma kejve skřínka, ještě takhle v těch bytovkách, jo. A mají ty manžely, on je perspektivní bankovní úředník, jasně. Že jo? Toto prodejce automobilů, nebo já nevím, co všechno. Není to kutil s takovouhle pilkou na dvorečku, jasně. Jako my. A ženský se doma ta skřínka kejve. Jo. Co by za takový klínek dala? To jo. Abych jim je všem dal zadarmo, kdyby tady byli. Jo. Kdyby šli kolem, hned bych jim je dal. No. A bych rád, že by jim to pomohlo. Tak jo. No, že jo. To je skvělá myšlenka. No, no. Tak, to byly klínky, to byla pila, to byl Tomáš. Tydláku můžu, skočit do řeči. Ještě to tam šoupí. Je to ode mě neslušný, ale já to udělám. Až to tady bude stát, vidláku, já ti ukážu strašně pro ty kutily strašně moc přípravků na pilku. Jo. Věř mi to. Tak jo. Tak to se všichni moc... Toho moc, se musíme dožít. A moc se tam na to těšíme. No. A měl bych to nezapomněl všecko, to, jo. Co jsem věděl. Hele, tam už co, hele, vyrobíme tolik klínků, že se z toho všichni poserou. Tak jo. Tak jo. Ale budeme tak se jo. Střídat, nemůžu se furt mordovat přeci jenom já, jasně, že jo? Jasně, no. Tak jo. Tak, mějte se krásně, užívejte si života a ahoj. Ahoj. V tomhle případě klínkům zdar teda. Obzvlášť do domácnosti. Ale... A klínkům do domácnosti zdar. A co se týče pilek... Všechny prsty. Všechny prsty. Vždycky s rozvahou. Tak. Vždycky s rozvahou. Ahoj. Nikdy za to nemůže stroj. Nikdy. Jo. Tak jo. Ty jo, dobrý.